Já bych tu naší frustraci, se kterou se snažíme tuhle diskuzi vyvolat, trochu přirovnal k rozpočtu. Vláda říká, že její prioritou je věda a výzkum a investice. Přitom, když si ten rozpočet otevřete, tak si z těch čísel jasně přečtete, že prioritou vlády je zvyšování počtu státních úředníků a neinvestiční dotace některým vybraným podnikatelským subjektům. Ta čísla mluví jasně. To znamená, ta řeč vlády a ta čísla, které prosazuje, jsou v protikladu. A úplně stejně je to v té zahraniční politice, kdy vláda něco říká o zahraniční politice a pak se úplně jinak chová. A nám nejde o nic jiného. My nechceme vládě brát právo na její priority. Ale ty priority musí být jasné, čitelné a všichni je musíme vzít na vědomí. A obáváme se, že vláda je nemá dohodnuty ani mezi sebou, natož pak, aby je měla dohodnuty s veřejností.